5. února má skončit příměří na Středním východě. Jaringova mise není zatím úspěšná. Izraelská vláda věnuje větší pozornost nepřetržitému zbrojení než diplomatickému jednání. Neustálým protahováním příměří by chtěla vytvořit z okupace arabských území trvalý stav. Arabské země jsou ochotny souhlasit s dalším klidem zbraní jen za podmínky, že bude dohodnut plán stažení izraelských jednotek. V Moskvě přijal delegaci Sjednocené arabské republiky Leonid Brežněv. Ali Sábrí, viceprezident Sjednocené arabské republiky, vysvětlil stanovisko arabských zemí k současné situaci na Středním východě. V Praze přijal Mohameda Dauda, člena nejvyššího výkonného výboru Arabského socialistického svazu, první tajemník ústředního výboru komunistické strany Československa, dr. Gustáv Husák. Také tato návštěva byla součástí rozsáhlé diplomatické mise arabských zemí. Soudruh Husák vyslovil podporu realistické politice Sjednocené arabské republiky a jejímu úsilí o stažení izraelských vojsk z okupovaných území. V první polovině ledna překonávali s velkým úsilím důsledky mrazů i v elektrárně v Počeradech. Brzy na to mrazy přechodně polevily a situace v energetice se zlepšila. 15. ledna byla také v Praze podepsána dohoda o dodávkách elektrické energie ze Sovětského svazu v 5. pětiletce. Jde téměř o 4,5 miliardy kWh. Z toho v letošním roce dostaneme 800 milionů kWh. To všecko samozřejmě neznamená, že už můžeme elektrickou energií nebo uhlím plýtvat. Zima může znovu přituhnout a pro průmyslové závody i domácnosti tedy dál platí šetřit palivy i elektrickou energií. Zaměstnanci fakultní nemocnice 2 v Praze jednali na odborářské konferenci o racionalizačních opatřeních ve zdravotnictví. Měli řadu připomínek k lepší organizaci lékárenské služby nebo k nevyužitým lékařským přístrojům dovezeným za devizi. Shodli se na tom, že se svěřenými prostředky by měli lépe hospodařit všichni zaměstnanci ve zdravotnictví. Kresby se stránek satirického časopisu Trn nám připomněly ta léta mezi dvěma světovými válkami, kdy Trn a jeho autoři ostře sledovali českého měšťáka a jeho ctihodné instituce. Na pražské výstavě jsme konstatovali, že to byla zábavná, ale nejen zábavná podívaná. Polský malíř Arkady Valoch má rád výstavy v plenéru, pokud to ovšem povětrnostní podmínky dovolují, dodává s humorem.
Na cestě do Krkonoš jsme viděli vozy s přívěsem už mnohokrát. Jenže to bylo vždycky jen v létě. Svazarmovský karavan klub chce ukázat, že naše obytné přívěsy slouží dobře i v zimě. Na setkání v Peci pod Sněžkou předvedli nové protektory a nové řetězy, které jsme dosud jen vyváželi. Testoval se nový teplovzdušný ventilátor a jiná zařízení. Byla to vlastně první pozvánka na mezinárodní veletrh cestovního ruchu, jehož vyvrcholení bude letos v Bratislavě. V Alpách se rok od roku zvyšuje počet těžkých i smrtelných úrazů při horolezeckých výstupech. Příčiny vidí odborníci především v tom, že na obtížné výstupy si troufají i málo zkušení sportovci, kteří někdy skončí tragicky jen proto, že přecenili své síly. Mnoho prostředků, lidských sil i hrdinství záchranců je pak vynaloženo na hledání a vyproštění horolezců. Akce francouzské záchranné služby nemusí vždycky skončit tak šťastně jako tentokrát. V 19. ročníku v západoněmeckém a rakouském turné čtyřmůstků se zúčastnili reprezentanti 13 zemí, mezi jinými i naši závodníci. Nor Ingolf Mork ztratil tady na olympijském můstku v Innsbrucku všechny své naděje při pádu na rozkočišti. Náš Jiří Raška tentokrát neriskoval a v Innsbrucku se spokojil s druhým místem. Také další naši skokani Hubač a Hénl se svými výkony umístili před favorizovanými nory. V celkovém umístění turné čtyřmůstků dosáhli naši reprezentanti jedinečných úspěchů. Jiří Raška byl první, Hubač třetí a Hénl pátý.